Kehy, zase boj o extraligu, ty to můžeš dobře srovnat i přes ty zkušenosti a přes to, co máš za sebou, natěšenost nebo spíš nervozita? Tak kdybych řekl, že nejsme nervózní, tak to bych byl asi blázen. Každý je nervózní před playoff, to je jasný, ale nějak v rámci možností a samozřejmě se hrozně moc těšíme, až to vypukne, tady ten závěr sezóny a jsme rádi, že to vůbec nastalo. Co Slávie jako tým? Možná vám bude víc vyhovovat než ty třeba papírově slabší, ale jak jste sledovali ty poslední bitvy, kdy se rozhodovalo v podstatě mezi třema týmama, který budete moc chytnout? Tak já když budu mluvit za sebe, tak nám to musí být úplně jedno, kdo proti nám stojí, jo? Jestli to je Slávka nebo Sokolov, to je úplně jedno, prostě musíme, jestli chceme tu extraligu tady vybojovat, tak musíme porazit všechny. Co si myslíš, je pro vás výhoda to, že jste měli teď 11denní volno a naopak Slávie má v podstatě jenom den na regeneraci, anebo naopak by si třeba sám za sebe bral, abyste byli víc rozehraný bez toho volna? Zase budu mluvit za sebe, já mám radši to zápasový tempo, ty tréninky, to není úplně pro mě, ale odehráli pět utkání, odehráli těžkých, jo, takže my bychom měli mít výhodu, tak uvidíme zítra. A poslední věc, výhoda, nevýhoda, asi teda určitě výhoda domácího prostředí, anebo to nevnímáš, a ještě z návaznosti na tohle, Slávia poměrně blízko, tak i tohle je třeba výhoda pro vás. Mě obrovsky mrzí, že tady nemůžu s náma být diváci, to je velký mínus a snažím se to ne tolik vnímat, ale prostě ta atmosféra, to je nesrovnatelný, prostě tady ty lidi chybějí a je to mínus jeden hráč, ale doma je doma i bez lidí, tak věřím, že to zužitkujeme. Asi teda rád, že hrajete se Slaví, která je blízko potom na to přejiždění a na tu vzdálenost. Jo, tak měla by to být jedna z výhod.